svobodný den všem. Milí diváci, dovolte, abych vám představila Janu Uriel. Ahoj! Janu, ahoj. Ahoj, Eli. Raději Urielko. No radši Urielka. Eli. To je archanděl Uriel, viď? No jo, jsme to nějak zdědili. Zrovna jsme se tak pojmenovali a Katolik Čer zrušil Uriela z oficiálního pedestalu. Já doufám, že to není kvůli tomu, že jsme se tak začali jmenovat. Ale to je archanděl, který drží ruce ohnivý meč. No a vyhodili ho, katolíci ho vyhodili z pedestalu, takže si to můžeme dovolit. No to bych teda ráda věděla. No protože on se s ničím nemazlí, on bordí jako ty. To se rozhodně nemazlíme, si nemyslete. I když jako někdy to není špatný. Ty bortíš ale s miláčkem. Ty bortíš všechny ty dogmata, viď? No já ani nevím, co to je. No ty už ne, ale ty lidi to vědí. Ale oni to neví, dogma neexistuje, dogma je iluze. Zbavte se všech iluzí. A víte co? Máš ještě vůbec nějakou iluzi, mimo to, že prostě si tvoříš a hraješ si v tom světě a... Naše tělo je a děláš iluze. Z těch našich mustrů srandu? Naše tělo, fyzické tělo, avatar je iluze. My jsme v podstatě vlnění. My jsme spirituální vlnění. To jo? Jak už doznává kvantová věda, takže buď jste tón, nebo vlnění, nebo chvilku fliknete do image. Čili my jsme image. Kvantového vlnění. Jaká představa jsme? No tak my si můžeme představit, jak chceme. My jsme utkvěli teda na tomhletom dvě nohy, dvě ruce, jo, místo, aby jsme měli křídla a všechno lítali, protože jsme přestali mít vizualizaci. Přestali jsme používat vizualizaci a fantazii, protože jsme se začali dívat na televizi a začali jsme číst všechny ty bulváry a všechny ty média, které nám říkají, jak máme vypadat, jak máme myslet, jak máme cítit. Takže je čas na to, aby jsme šli do svých vlastních televizí, do svých vlastních světů. Super světů a zapnuli naši imaginaci, naši fantazii a udělali nové, lepší světy, nové, dokonalejší avatáry, fyzický těla a ještě nadfyzický. Jo. Urielko, ale ty jsi vevnitř velmi citlivá duše. Jak a to zvládáš, když ty lidi jako kladou odpor, nebo když ti dají jasně najevo, že to nezvládají? To, že vlastně ty bortí všechny ty dogmata, mýty. Jakmile jsme ve fyzickém světě, fyzický svět existuje jenom proto, že existují pozitivní síly a negativní síly. Kdyby neexistovaly negativní síly, tak nemůžou se manifestovat i pozitivní síly. A fyzický svět zmizí. Takže dokud jsme ve fyzickém světě, yin and yang, jo, tak musíme balancovat jako tu harmonii toho pozitivního a negativního. Takže a my jsme na té hraně. Takže ty to balancuje, když jí to zraní, že třeba ti nedá najevo, že to jako vůbec nezvládá. Jako by nás to nemělo zraňovat, protože by se měli respektovat názory ostatních a to by nás nemělo zraňovat. A zraňuje jako, to nebo ne? Ne, už ne. Jako byla doba, kdy jsem nebyla jako spirituálně tak ještě jako znala, ano. Kdy mi to vadilo, že lidé mě třeba pomlouvali, nadávali, ale pak jsem pochopila, že oni neuráží mě, ale oni pomlouvají a urážejí sebe, že oni to akorát dávají na veřejnost. Mm-hmm. Oni akorát to manifestují na někoho jiného, jak na zrcadlo. Ale oni to potřebují dostat ze sebe, tu zášť a tu negativitu. A tak my jsme jak hromosvody. Ty, a když si to, jako takzvaně, když se nás to nedotkne a když zůstaneme pozitivní, tak prakticky jim pomůžeme i léčit, i healit. Protože oni si to vyhoděj ven a když z nás nebude protireakce, jako toho negativity, toho zloby a tak dále, tak se to rozplyne a ty lidé se zvýší do vyšších vibrací. No ale jako samozřejmě to není nikdy lehký, ale od toho tady jsme. Obzvlášť to s námi vyprávila v zákulisí, že jste měla těžký s českou a slovenskou televizí, viď? Jak to ano, tak to nejenom s něma, to je se všema televizema, které mají určitý formáty. A chtějí prezentovat fyzická těla a fyzické občany v určitým jako svým obzoru. Kdybyste byli třeba, já nevím, domorodci na Mali, tak byste byli polonazí, počmaráni a vyplazovali byste jazyk a byla by to slušnost. Jo? Čili to je všecko záleží, kde se zrovna ocitáte. Zrovna se ocitáme v takový nějaký skleněný kouli, kde si myslí, že všichni jsou takový jako
slušný, šedivý, nebarevný a tak dále. A to je potřeba jako challengeovat, to je potřeba se vzepřít, protože je tolik manifestací, je tolik možností manifestace, je tolik nádhery a krásy, jak vizualizovat, jak se prezentovat. Nenechejte se ničím a nikým svázat, protože od toho tady máme ty životy. Ne, aby jsme žili podle někoho, kdo nám říká, jak máme žít, ale podle sebe, podle své fantazie, podle své radosti, podle svého spiritu, podle svých emocí třeba, podle sebe. Kdy se cítíš nejlíp? V jaký zemi nebo no teď je mi dobře v jakém prostředí se cítíš nejlíp? No teď se cítím dobře, je mi dobře. Mezi náma tady? No, protože mi připadá to velice otevření, velice jako andělé před rozletem. Andělé před rozletem. To znamená, vy jste otevření novým ideám, novým věmům, novým myšlenkám, svým samotným, sebe samotných. A taky jiných, a to je hrozně krásný, protože od toho tady jsme, příroda nemá ani jedno stéblo trávy, které je autentické tomu druhému, pokud není geneticky jako klonovaný, to je něco jiného, o tom nemluvíme, to je umělý. Ale příroda má tolik květů, tolik různých druhů, ani jeden ptáček nemá stejný křídílko, nemá stejný zabarvení křídílka, vždycky tam je nějaká změna. Ten motýlek má vždycky nějakou drobnost, která je jiná. A my jsme tady o to, aby jsme reprezentovali svoji unikátní individualitu a sdíleli spolu s ostatními tu nádheru a krásu nás, vás všech, to bohatství, co je v nás, ve vás, ve všech a v naší planetě. Tak tě nejlíp v přírodě, nejlíp ti je? No tak mě nejenom v přírodě, třeba i ve studiu s Jirkou George Libešem nebo s Pavlem Trnavským, která kdybyste viděli to studio. To jsou samý hudební nástroje, my jsme trochu posedli tím, že sbíráme hudební nástroje, tak třeba tady je flétna, tady je harfa, tady je obrovský prakticky basa, doslova ten nástroj, jo. A máme to všude na zdech. A tam je to studio a prakticky tam není ani jedno místo prázdný, to je celý zakrytý hudebníma nástrojema, anebo obrazama a tak dále. A v tom, co tvoří naše muzika, tam jsem třeba šťastná. Protože když začneme dělat muziku, tak to je začátek nového vesmíru, začátek nový manifestace. A to je úžasný, protože jak víme, vesmír je zvuk, je slovo. My všichni jsme slovo, zvuk, vibrace, symfonie, která se manifestuje momentálně v těchto fyzických avatarech, který zítra můžou být úplně jiný. Třeba zelený, červený, fialový, s růžičkama. Nebo s krásným modrým obličejem. Nebo s krásným to modrým obličejem. To tady vytvořila speciální pro cesty k sobě, protože my jsme v modré barvě naladění, já miluji modrou barvu. Ano. To jsme si, prosím, udělali jenom kvůli vám všem, protože jsme vám chtěli udělat radost a protože tady jsou nádherný modrý barvy, tam jsou taky zelený, takže to vypadá taky jak v přírodě. A protože barvy jsou zázrak a vibrace, barvy jsou hudba a hudba jsou barvy. Mm-hmm. Urielko, cestuješ někdy domů? Myslím, do vesmíru? No domů ano, domů je náš vesmír, domů je v srdci. Já si myslím, že naše srdce je domov. A že domů máme vevnitř. Mm-hmm. Protože my můžeme žít tisíce životů, projet všechny země světa a to nic není, protože existují ještě jiné planety, jiné galaxie, jiné vesmíry. To je ten vnějšek. Ale vnitřek, ten je náš. Ten je unikátní, jenom náš. A to je ten obrovský vesmír v nás všech. To srdce, to spirit, ten core toho spiritu. Ten zdroj toho spiritu, a to jsme všichni my. Ta totální nesmrtelnost, krása a mocnost, kterou my jen tak po kousíčkách užíváme tady v našich avatarech. Určitě si načerpala spoustu informací z různých filozofií a z různých směrů a byla jsi na různých místech, kde je vysoký duchovno, kde je hodně světla. A stejně jsi se pak asi vrátila sama k sobě, do svého srdíčka. Je pravda, že teda, když jsme jako byli v té Anglii, tak jsme se šokem zjistili, že každý druhý je nějaký jasnovidec, intuitiv, protože oni tam mají takový, jako u nich je to lidová
lidová historie. Mm-hmm. Otevírat ty smysly. Oni jsou prakticky všechny čarodějové, čarodějky, chýleři, léčitelé, mágové a maginky. Maginky. A, takže my, když jsme přišli, úplně do světa, který nás totálně šokoval. A neviděli jsme, co se jako, co hltat, co nasávat dřív. Zkusili jsme skoro všechny spirituální systémy. Mm-hmm. Zkusili jsme všechny přednášky, které byly k dispozici. Nic jsme nevynesli, jako jsme to úplně hltali, mm-hmm. protože jako když jako hladoví dlouhožijící na poušti najednou jsme tam měli nabídky těch nejkrásnějších spirituálních jídel. Takže jsme to všechno poznali, až jsme zjistili, že to všechno, co hledáme, je uvnitř, je v nás. Ale na to musíte dojít, jako abyste netoužili tolik po tom, co je venku. Mm-hmm. A takže my jsme furt toužili zažít tohle, tamhle, tohle, tohle. To musíte prožít, dokud o tom se dobře mluví, ale dokud to nezažijete na vlastní kůži, tak se to nepočítá. Vy to musíte zažít. Někomu nestačí několik životů, někomu ani tisíc, někomu možná tenhle ten jediný, někomu možná měsíc, my takový nejsme. Nám to trvalo nějakou dobu a ještě úplně nejsme osvobození od toho okolí. Ještě furt chceme poznávat, ale je to spíš tím, že chceme poznávat ty druhé, vás. Vaše kouzlo, vaše zázraky ve vás, jaké jsou vaše zkušenosti, jaké jsou vaše zázraky ve vás. A to je úžasné, to sdílení těch osobních zázraků je nejvíc. Mm-hmm. My jsme byli jenom na Avalonu, ale stačilo nám to, že tam vlastně ty lidi žijou, jako kdyby se vrátili do nějakých let, tisíců let naspátek. A nebo do budoucnosti. Já mám pocit, že jsme přišli z budoucnosti, že jsme se vrátili z budoucnosti, aby jsme poznali to rozdělení všech těch věcí. Mm-hmm. Aby jsme pochopili, kde se stala chyba, proč je ten svět tak násilný, proč ty lidi nenávidí jeden druhýho, proč se tak rozdělujou, jako třeba ty různé pochody žen proti mužům, nebo bílých proti černých, a co modří, a co stříbrní, hej? Takže prostě my všichni jsme absolutní individuality a my všichni si zasloužíme respekt a úctu. My všichni jsme chodící zázraky. Až tohle to pochopíme, tak možná nebude potřeba už třetí dimenze a vznese se to všechno výš do vyšších dimenzí a do toho nadzemského ráje. Mm-hmm. A zjistila jsi, kde se stala chyba, že to tady tak bídný na zemi? No, chyba je taková, že jak to už udělal ten Filip Makedonský, já nevím, v nějakém 4. století před naším letopočtem, rozděl a panuj. Nebo divide and conquer. Mm-hmm. Je? Neboli rozděl a conquer, obsaď, otroč. Protože chtěli moc nad druhými. A ten problém na světě je, že tady nějaká hrstka pořád nějakých takových egoistických bytostí, které chtějí vládnout druhýma, které chtějí zotročovat těma druhýma. A protože oni nechtí přiložit ruce k dílu, natož pak hlavu, natož pak srdce k dílu, tak potřebují otroky. Potřebují nás, všechny spirity, které to všechno umíme udělat, vyrobit, vymyslit. Oni sami se tím nechtějí zabývat, oni chtějí jenom konzumovat. Jo. Čili my máme jenom nějakou hrstku super egoistických konzumentů někde, který si myslí, že zotročí celý svět, aby oni mohli jenom konzumovat. Ale to musí být peklo, protože samotná konzumace, to je to pravý peklo na zemi. Pokud nemůžete tvořit, tak nežijete. Spirit je tvoření, spirit tvoří, je spolutvořitel vesmíru a všeho. Čili oni jsou prakticky chudinky. Čili my je možná trošku trpíme a tolerujeme. Necháme je hrát ty svoje role konzumentů a ovladačů světa, protože my víme, že spirit se nikdy nechá zotročit. Nikdy nenechá zotročit. Ani nejde zotročit. Takže doufáme, že přijdou na tu správnou cestu. A když ne, tak budou necháni za náma. Protože celá ta planeta a celá ta manifestace je na pokraji toho, že my chceme zvednout jinam. Mm-hmm. My všichni. Nás už to nebaví, tato hra. Nás už nebaví hra na války, na nemoce, na stáří, na nějaké smrti, na nenávisti, na krádeže, na zločiny, na tyhle ty všechny, na pornografii. Nás už to nebaví. Já si myslím, že už to běží nějaký to tisíciletí a že už to stačí. Všecko už tady bylo.
už to nero, to už všecko předvede, to už nemůže někdo překonat. Prosím vás, už se to nesnažte překonat. To už tady bylo. Čili my chceme někam jinam. My chceme do něčeho, do nový hry. Pojďme udělat novou hru tohle světa. Novou, zajímavou, dobrodružnou. Zase, ale na jiných základech. Ne na základech násilí. Třeba nějaký dobrodružství, to musíte vymyslet vy všichni a my s váma. Ale rozhodně se chystá změna, protože tohle už tak nenecháme. Vy ani my. Takže mají omezené pole působnosti a nebude to dlouho trvat. Ta změna, ta planeta a ty vibrace se mění už v tuto chvíli, co mluvíme. Protože jakmile si to my, spiriti, začneme uvědomovat, tak ta hra přestává být zajímavá, přestává být hrou, je to příliš průhledný a my chceme něco lepšího. Mm-hmm. Pro všechny. A hlavně pro planetu Zemi. A pro planetu Zemi, no tohleto, co tohle dělá planetě Zemi? Ona si sice umí vždycky zregenerovat na základě toho, že teda vyhodí všechno to, co jí škodí, pryč. Ale my to už nechceme dovést do toho, aby byly nějaké katastrofy. Já si myslím, že to už jsme taky jako lidstvo prožili. Planeta taky tuhle hru už známe. Já si myslím, že je na tom, že my všichni dokážeme teďka tu planetu čistit. To špínu, co jsme nadělali v té planetě, můžeme všichni očistit. Radioaktivita? No taky vymažem. Protože naše mysl je víc, než je hmota. Co si myslíme, to manifestujeme. Jsou mniši, kteří vypijou ciankály, nebo tohle jenom proto, že to dokážou nebejt otrávení. Nechají se uštknout hadem a nic se jim nestane, protože nevěří, že mohou být uštknutí hadem. Nezkoušejte toto, prosím vás doma. Nejdřív do toho, musíme všichni dospět do toho stádia. Ale myslím si, že my všichni, my to děláme muzikou, my to děláme hudbou. Třeba, jak nám říkali v jisté televizi, nemůžete být vegan, chybí vám vitamin B12, tak si ho zaspívejte. Všechno má vibrace a naše tělo ví, co potřebuje. To je to, když si sami zpíváte sami od sebe. To tělo těma tónama se ozdravuje. To není to, co vám hrajou nějaký robogoty nebo nějaký ty v televizi. Ne, to je pop music. Ale to tělo je vaše vlastní music, vaše vlastní vysíláče. Ono vám dá najevo, co si máte zpívat. To bezprostřední zpívání a tóny, to je to léčení vibracema. Léčení prostě zevnitř. To tělo ví. A dneska třeba nepotřebuje ten vitamin C. Stačí si pomyslet na vitamin C. Stačí tělo říct vitamin C do fyzického těla. Vťukat ho doslova. Vťukat ho do fyzického těla, když potřebujete pomůcky ťukání. Dneska nepotřebujete. A nebo mluvit s buňkama, ať se ozdraví, ať se oživějí. Ať omládnou, regenerovat těla. Už, jako třeba máte úraz, tak promluvte s buňkama DNA, ať vrátí buňky do momentu před úrazem. Protože všechny buňky v DNA máme všecko. Všecko si toto DNA pamatuje. To je jak Akashic Records v nás samotných. Ty naše buňky si pamatují všechno, když nám bylo 5, 10, 15, úraz před úrazem, zdraví, nemocný. Chtějte se vrátit do toho momentu, kdy jste byli zdraví a nezasažený ničím. A to tělo se tam vrátí. Ty buňky se tam vrátí. Ale musíte jim dát pokyny, oni jsou jak malí děti. Oni čekají na vaše pokyny. A nemyslíte si, že co si myslíte a lítá vám hlavou, že neovlivní vaše buňky. Oni věří všemu. Jak malí děti. Na Dědu Mráze, na Santa Clause, na Rusálky, protože oni neví, že nejsou. Oni věří všemu, co jim řeknete. To jsou naše buňky. Přestože jsou tak dokonalí v té práci, tak oni, když jim řeknete, jsem blbej nemocný, tak oni budou manifestovat blbost a nemoc. Když jim řeknete, jsem věčný spirit, věčně zdravý, věčně mladý, tak budou věčně krásný mladý a pomůžete jim manifestovat tu krásu, mladost a zdraví. Je to na nás. To je to tajemství, které vám nechtějí říct, že my všichni si řídíme stav nás a nás kolem, naši miláčku, protože vy to můžete aplikovat na celou planetu, na všechny nemocné světa, na všechny staré světa, na všechny trápené světa. Je prostě vysladým energie lásky. Největší energie, energie srdce. Energie lásky, která není závislá na fyzickém srdci, ani na eterickém, to je nejzákladnější spirituální srdce. A to řídí všechno. To je víc než mozek, a než, který nám mimochodem funguje na 5%.
nám lidstvu a co těch 95%? A DNA nám funguje na 5%? A co těch 95%, co neosvícený vědci říkají, že to je rubbish, to je junk, to je popelnice? Jo, 90% naší schopnosti je popelnice? No tak se do té popelnice teda pěkně musíme všichni podívat, co to tam všechno je a nastartovat, co to tam leží za poklady. Máme co dělat, jo? Protože si myslím, že těch 5 smyslů fyzických už jsme cvičili tisíciletí. Jsme dokonalí ve fyzických smyslech, ne? Všechno jsme slyšeli, všechno jsme fyzicky viděli, všechno jsme fyzicky vyzkoušeli, že? Všechno, že? Ale co ty další smysly? Telepatie, teleportace, intuice, jasnovědectví, jasnoslyšenství, to je strašně moc. To všechno čeká na probuzení, protože tahle ta hra s 5 fyzickýma smyslama už je nuda. Je potřeba se vznést. Jako když máte ty zárodky toho motýla, ty housenky. My jsme furt ve stavu housenek. Ale my jsme potenciální motýly všichni. My jsme potenciál, který my se musíme, my už se teda zakuklujeme. Vy všichni, ty jste tady, už jsou zakuklení. Já taky, vy taky. My to cítíme, že jsme tak strašně zakuklení, že každou chvíli to může prasknout, každou chvíli vyletíme, rozevřeme ty křídla a nic nás nezastaví. A to je na nás všech. To musíme udělat. Mm-hmm. Jo. A snažíme se, viď? Snažíme se, jak můžeme. Snažíme se tím, že jsme, buďme tolerantní k jenom druhýmu. Vyhejbejte se, jak můžete, a my taky negativnímu. Mm-hmm. Pokud to nechcete s tím dealovat, nechceme se tím dál zabývat. Možná přicházíme do doby, kdy už nemá cenu dávat tolik energie negativnímu. Ani v hádkách, ani se tím zabývat. Už na to všichni měli dost času, aby si vybrali tu stranu. Stranu pozitivní nebo negativní. Takže já myslím, že teďka bychom měli podporovat všichni sebe navzájem, kdo jdou tou cestou světla, toho pozitivního a učit se, předávat si informace, jak se to dělá, jak dál, jak provouzet ty smysly, jak se očistívat, jak se vlítnout. A nechat ty ostatní, jak si hrajou ty staré hry, jak chtějí. Protože s tím nic neuděláte. Pokud oni sami nechtějí, tak budou dělat do nekonečna to, co dělají. Nezměníte nikoho jiného, vy změníte jedině sebe. A tím, že změníte sebe, tak můžete ovlivnit ty ostatní. Určitě. Určitě. Už jenom ty jsi úžasným příkladem, že v tvým věku vypadáš tak mladě. V jakým věku? V tom pozemském. No ale pozemský věk je taky iluze, protože fyzické tělo nikdy nemůže být starší než 7 roků. 7 lineárních roků jenom v tom smyslu, že 7 roků to trvá, než se celá všechny buňky těla vymění a regenerují. Nejdýl to trvá jako kostře. Ale třeba když si spálí to pusu, tak se vám vymění ty buňky do druhého dne a druhý den to máte OK. Když děláte modřinu, tak za pár dní máte zmizelu. To se vám regeneruje, nebo když si zlomíte nohu, tak jako se spraví za pár, že jo, třeba měsíců někdy. To je jedno, ale 7 roků, za 7 roků to mystické číslo, teda aspoň to říkají ty osvícení, já si myslím, že to jde daleko rychleji, ale to jenom v tom takzvaně, když nic nedělá, nic to neovlivňuje nikdo pozitivně, tak to trvá těch lineárních 7 roků, než se to tělo zregeneruje. A nebo totálně vymění, čili my nejsme. My jsme pouze v nový sedmičce. V který sedmičce jste? No, v nějaký nový, na začátku nebo na konci. To stačí. A jinak ten lineární věk, to je chyták, který drží tuhle tu třetí dimenzionální. Tak proč teda to lidské tělo stárne? Protože když se tomu každý 7 let regeneruje. No, protože takhle, když to tělo ucpete jedy, tak mu nedáte možnost se regenerovat. Mm-hmm. Jo? Když někoho zaplácáte nějakým lepidlem, tak jak se má? Když motýla zaplácáte lepidlem, tak nevzlítne. Přesně. Se nejdřív musí zbavit toho lepidla, jo? A očistit ty jedy všechny, které naházíme do těla, ať už jsou to mentální, emocionální nebo fyzický, včetně špatné stravy, tak ty zabraňují tomu, že to tělo se nemůže regenerovat totálně za těch 7 roků. Jo, tak, aby bylo totálně omlazený, ale všichni můžeme být totálně omlazený a zregenerovaný, kdykoliv se rozhodneme. Ale musíme pro to něco udělat. Mm-hmm.
Musíme to mít pod kontrolou v tom, že se vyhneme všem těm jedům, která těm, o kterých víme, že jsou jedy, vědomí. A jakmile víme, že vědomí, že to jsou jedy, tak když si je strkáme do těla, tak jsme blázni. Tak v tom případě musíme 90% očekávat... 90% obyvatelstva. No jo, tak, ale tak si musí uvědomit, že to je jedno, jestli to je 95%. Jakmile si to uvědomí pár lidí, tak to můžou udělat všichni. Mm-hmm. To znamená, když jeden, dva dokáží, že je možné mít 120 roků a být věčně mladý. My tam máme třeba v Anglii Inda, který, když mu bylo 80, přijel do Anglie, si to můžete takzvaně nagooglovat, že? Ale a nudil se strašně, že byl odložený důchodce podle Anglie a podle všech takzvaně, ale v Indii to tak není, nebo v těch zemích některých jiných. Tak začal teda trénovat, začal běhat, za pár roku začal běhat maratony, dneska jemu, já nevím, jestli já jsem to teď nekontrolovala, dejme tomu, bylo 106, možná, že je už víc, já jsem to teď nekontrolovala. A dostal se tak daleko, že dostal cenu samotné královny za zásluhy, že běhal charitativní maratony, výtěžek jako pro děti nebo nemocný a tak dále. A to se mu povedlo až po stovce. Štíhlej, dobrý, že trénuje. No a taky známe jednoho člověka, který se jmenuje Dravali, se zajímavě. Prahlad Jani. Jani Prahlad. Ale to je prý spirituální jméno, to není jako, že by byl. To je spirit, který nejí asi 40 roků, jenom pije vodu a teda pokud ještě žije, já jsem to nekontrolovala, pokud ještě se rozhodli, že bude na planetě to zkoušet, tak teda ve plném zdraví a dokonce ho doktoři zkoumali v nemocnici a podobně, opravdu zjistili, že naprosto genuine, nebude naprosto pravé, že to nešidí. A tak když to dokážou někteří, tak to dokážeme všichni. Mm-hmm. Já jsem teda postovala jenom 39 dní, ne teď, ale předtím, a vím, že to jde. A že jídlo je závislost a chutě. Jídlo je prostě naše zábava, chuť a umřel. Zábava. Že jakmile jsou lidi na světě, kteří neumřou, samozřejmě jsou lidi, kteří umřou hlady, protože tomu věřejí, anebo jsou trýznění něčím jiným. Mm-hmm. Protože musím se přiznat, že držet půst je něco jiného, držet hladovku a držet půst. Protože když držíte hladovku, tak držíte proti, jako vzdor proti něčemu. To znamená, že jste pod útokem negativních sil. A to je velice těžké a proto ty lidi nemusí zdravotně být na tom dobře. A nemusí taky přežít, protože bojují za zlem. Ale jakmile půstujete, to je radost, to děláte z radosti a snažíte se být v balanci a harmonii a to tělo prostě hraje s vámi, to tělo jede s vámi tuto hru. Půst, výborně, proč ne? A máte tolik energie, že nevíte, co s tím. Máte pocit, že můžete lítat, že můžete skákat. My jsme zrovna dělali koncerty, koncertní šňůru a já jsem trochu přehná. Jak jsou ty zesilo, já jsem balancovala jenom břichem, jako dělají mankové šaolini na hraně meče, tak já na té hraně takhle nohy nahoru, ruce nahoru jsem balancovala, trošku jsem si pohmožnila teda jako žebra, protože jsem, nejsem šaolin, že jo, ještě. A přece jenom to, jsem to přehná. Už jsem si myslela, že se vznáším, ale za dva dny jsem byla OK. Už máte pocit, že to tělo už může lítat na všechno, ale to tělo musí to dohnat, musíte mu dát šanci se totálně transformovat. Takže teď jsem tekutarián a někdy jsem taky vegán, no ale jsme tady, my žijeme všichni v úžasné době. V úžasné době jako výzev, challenge, jo? Jakože můžeme dokazovat neuvěřitelné věci, máme tady spoustu překážek, máme co překonávat a to je radost. A máme ale i obrovskou svobodu. A máme tak svobodu. Lety, ano, by to nebylo možné. Ano, vůbec. Máme svobodu a my si ji nesmíme nechat vzít. Žádným bulvárem, žádnýma mass mediama, žádnýma falešnýma zákonama. Naše svoboda je vevnitř. Jo? A to je jedno, jestli budu oblečená v pytli, nebo budu mít obličej zrovna na modro. My jsme si to udělali teďka těsně před vystoupením, že jo, tady jsme se natřeli modře a stříbrně, nevíme, co to dělá, tak si nás nelekněte. Ale my jsem to taky nikdy neskoušela, já to dělám poprvé před váma. Ale jak vidíte, tak to jde. Můžeme být modrý, je strakatý, je počmáraný. A co? Jsme to furt my, spiriti. Máme ty fyzické avatary a můžeme si na ně dát, co chceme. Důležitý je, aby jsme zvyšovali energii srdce, energii spiritu samotnému, aby jsme zvyšovali vibrace planety a nás všech, aby se nám to povedlo. To dá do ty superharmonie, krásy a radosti. Jo!
Někdy přemýšlím, jestli to děláš víc pro ty lidi, aby jsi jim rozbourala ty starý dogmata, anebo jestli to děláš i pro sebe, že i ty z toho máš užitek, radost. Definitivně to dělám na všechny strany. Já jsem nikdy nebyla natřená na modro. To jsme se rozhodli. Ale celkově, že ty nikam vejdeš a prostě lidem už takhle padají bloky. Takhle se jim to bortí, ty jejich programy. No, mě taky musí myslet si, že jo? To je lehký, přijít třeba s koňskou hlavou do televize, jako dusíte se v tom, nevidíte, potřebujete neupadnout, abyste nebyl hned to. Jako já to taky zkouším, kam až to, já se kam taky to zkouším. Ty? Kam až to vydržíš ty? Já se taky, já nevěděla, že budu dneska natřená na modro. Já taky ne. Že budu mít tady masku, já to fakt nevěděla, že budu takhle. To vzniklo opravdu spontánně. Spontánně jsme si to udělali těsně předtím, takže my jsme mohli být krásný, uhledný podle těch magazínů, ale proč bysme vám neukázali, jak když jsme modrý, třeba počmáraný? Protože to je radost. A vy si to taky vyzkoušejte, protože to musí být nuda koukat furt na to samý. Od toho tady máme ty nástěnky, ty těla, aby jsme si s nima hráli, jako opravdu s avatárama, zkusili, co všechno dokážou, kam až je můžeme tlačit, kam až je můžeme táhnout, že jo, a kam až obličeje, mimochodem já chápu, jakože na oblíkání, jako takže na to ještě někdo nepřišel, nebo co? Tak proč se tomu neobličej? No tak jsme si začali oblíkat obličej, že jo. A taky teda máme skupinu Iluminátika, kde jsme se rozhodli, že budeme mít roušku, aby jsme měli nějakou image, že jo. No ale dneska jsem tady za sebe a chtěla jsem mít jako oblečený obličej. Tak když jdu na veřejnost, tak si oblíknu obličej. Jako jsme se naučili oblíkat tělo, ale zapomněli jsme na obličej, no tak jsem se rozhodla oblíknout obličej. Jo, dřív jsme chodili nahý a nevadilo nám to. To byla jiná doba, to máme za sebou, tuhle hru. Kromě dneska nudistí, by nám to že? Vadilo. A tak třeba nevadilo, ale už je to nuda, už to máme za sebou. To máš pravdu. Už je to nuda. A já jsem myslela ty mrazy, které jsou venku. No tak to ne, to zkoušíme. Že by mi to Ruska zrovna vadilo. No to mě Jirka vyhodil ven do toho mrazu, jakože se jdem otužovat podle teda jako pravých ruských otužilců, který skáčou, že jo. Teď jsme někde, Jirka tam dala někde video. Nějaký Vostok na Antarktidě a tam ty dámy vyběhnou z té skrýše na ty Antarktidě v plavkách a majou se sněhem. A Jirka říká, Antarktida, jdeme do sněhu. Já si říká, Jirku, já nejdu ani do kuchyně, tam je pod nulou, do sněhu. No, tak jsme vylezli v trenérkách a v plavkách do sněhu, no, včera teda. A zkusili jste to někdy? To byla taková zima, že teda jsme se tak strašně rychle koulovali, tak strašně rychle bavili. Vy ani nevíte, jak jste rychlí. A nevíte, co to tělo dělá. A to, dokud neskusíte sami, tak to nevíte. Co bylo takový fofry, že jsme to nestačili nafilmovat. A že jste ani nestačili zmrznout. No nestačili, protože to bylo fofry, to tělo začne dělat věci, zkuste si to. Jsou mnichové, který sedí normálně, teda nevím, jestli mají plavky, sedí na ledu a rozpustí ten led. Tibetský. No, tam takhle daleko jsme to ještě neskoušeli, jakože tam bydlíme kousek od řeky, teda nebydlíme, Jirka tam má rodiče, tak tam teďka, teda maminku, tak tam teďka někde jsme zasunutý v horách a tam někde řeka a k mému šoku říkám, Jirko, tady slyším divný zvuky a projeli lyžaři na běžkách na té řece, mňam, já ani nevím, že to je možný, takže to je, já se učím taky každý den. Takže zítra vytáhneme běžky a jdeme na řeku. Takže se na to těším, jo. Bruslení už jsme zkusili, to známe. Pejsky tam, jsme tam taky procházeli po řece, ale nelyžovala jsem ještě na řece. Tak to si my máme tolik věcí, které jsme ještě neskusili v tom životě. Pro Boha, nenechte si ho upinout bez toho, abyste to všechno neskusili. Nebo aspoň ty radosti. Hele, zlo, na to je vždycky čas. Tomu se vyhýbeme a nechtějme ho. A když ho nebudeme chtít, tak nám nepřijde. Protože se říká, čeho se bojíme, to přitahujeme. Mm-hmm. Jo? To je pravda. Takže se ničeho nebojte, protože strach je akorát negativní emoce a další emoce je láska. Takže když budeme prostě mít vibrace lásky, tak nás nic nemůže napadnout. Teda občas z nás něco napadne jenom cvičně. Jako, aby jsme se drželi v kondici, aby jsme nezlenivěli, že jo? Protože jinak bychom jenom seděli jako nějaký ty konzumenti, který jenom sedí, jo? A nás musí něco stimulovat. Tak někdy to jsou ty čerti, že jo, pohádkový, který tady po té planetě lítají, protože my možná jako lidi v těch avatarách potřebujeme stimulovat občas
Takže my jsme tady taky na to stimulovali. Jo. Jsi a taky je dobrý vůbec, zpívat. Viď? No já se bojím někdy Jirky teda. Jak to? No jakože teda speciálně, když teda zpívám, protože jako někdy doufám, že mi projde ta písnička a on je takovej, že my nejsme jako ty různý preti, neboli interpreti, to jsou takový ty, co to mají. Já to musím celý zaspívat znova, když se tam Jirkov něco, takže on, přestože máme technologii. A no já. A můžeme tak někdy to zpívám, nezajímá, jakmile je za těma přístrojema, já tam mám ten mikrofon, tu bednu kolem sebe nebo takovou tu ohrádku. To jste jak normálně prasátko v ohrádce, nebo kravička, nebo kůň, no prostě je to ta ohrada pro toho zpěváka. A tam jsem, aby to teda ta, že jo, akustika byla alright. A tam teda se mnou nemazlí, to nepomůže nic, jo. Takže někdy mám z něho strach, jako. Ale miluji ho. Nebo tebe. Musíte přijde někoho milovat, nebo jinak se ten svět nedá vydržet. Já si myslím, že je potřeba milovat. A když přijde opravdu nějaký temňouš, co s ním děláš? Jestli s ním něco děláš? No. No to už máme za sebou. No a jak se k tomu postavíš? Co, jak to řešíš? No šli jsme na dno a skákali jsme z věže, všechno za sebou. Pak jsme pochopili, že se musíme obrnit a chránit vibracema. A to mi taky trvalo. Vibrace srdce. Jako když vám někdo ubližuje, tak si představte, že tady máte spirituální srdce. Třeba si ho představte zlatý a teďka ty vibrace, ať vás takhle celý obestřou jako zlatá koule třeba, nebo pyramida zlatá, to je jedno, co si vymyslíte. A pak si představte, jak prostě ochraňujete zlatá zář vaše miláčky. A pak skončíte tím, že vám je to líto těch ostatních, tak všechny miláčky, pak všechny bytosti, pak je vám líto ty přírody, tak všechnu faunu, pak všechnu flóru, pak všechny pozitivní bytosti na planetě, pak celou planetu. Jsou úplně vyčerpaní, než to všechno ochráníte, ale je to dobrý. Stojíte za to, no. Ale tu ochranu je potřeba někdy dělat, protože proto, jako to je všechno vizualizace. Největší zbraň, kterou máme, je vizualizace. Jo, teda myslím si do tohohle pole třídimenzionálního. A co si představíme, to opravdu přitahujeme a manifestujeme. Když si sem představit sebe zdravý a krásný, tak se tak vidíme. Ne, hele, tady mám tohle, ježišmarja. Ne, my se musíme vidět ve svým mysli zdravý, štíhlý, krásný a budem. Taky se říká, že třeba nemusíte mít 5 hodin v tělocvičně, že stačí si to cvičení představit. Jo, děláš to často? Zkusila jsem to, teda Jirka mě teda jako vyhnul zase ven, jako na běhání, ale fakt to funguje taky. Jakože ležíte v posteli, že jo, Džerdí vaří kafičko, teda jako někdy za čas, jinak pijeme čaj, když pustujeme, nepijeme kafe. Ale zkusila jsem si představit kliky, že no, ležíte, že jo, tak si představujete kliky, představujete si dřepy, jo, to je pohoda, představujete si sklapovačky, jste půl posteli, že jo. A vy si to představujete a teda věříte tomu, že ty buňky to budou vážně, že jo. Ty buňky cvičí za vás, že jo. Protože oni tomu věřejí, že vy cvičíte, tak někdy je musíte ušičit. Ale jako my cvičíme jenom, protože nám to dělá radost, ale těm buňkám je to jedno. Jestli jim to řeknete, nebo jestli to děláte fyzicky. To už je pro ně navíc práce. No, a vlastně i spocená u toho? To jsem nějak nestačila teda. Ale jako kdybych si představila, že jsem spocená, tak snad budu. Určitě bys byla, no určitě, to si musíte představit. Jako spocenost je taky něco, co si musíte představit. Protože to nepotřebujete, to je něco navíc, že jo. Asi to máš to pravdu, líbí. To je zbytečné. Jako kdyby jsme měli ty spreje, kdyby jsme potřebujete, abyste měli spreje, tak si musíte si vymyslet pocení, abyste se mohli sprejovat, jo. Všechno je něco pro druhý, všechno vzniklo proto, že jsme si furt vymýšleli, co nám je, že jo. Nebo co chceme. Jídlo jsme si vymysleli, pití jsme si vymysleli, v oblečení jsme si vymysleli, make-upy, že jo. Modrý barvy, tu jsem si dneska koupala. Vymysleli, no. Takže jako máme obrovské možnosti, chápete to všichni? Co je v nás všech? Nekoukejte se na televizi, neříkejte vám ty omezenosti. Oni vám říkají, že jste blbý, starý, nemocný, jako i když je vám 5, nebo já nevím, 1000. A co všechno a co si musíte všechno koupit, abyste byli zdraví a já nevím, šťastný a to je akorát
jako business, to je výměna zboží, jo. To jsou překupníci, kteří házejí to haraburdí z jedné strany, na druhou to nemá nic společného s náma spiritama. Přestaňte tomu věřit a chtějte jenom to krásný, tu radost a jako my jsme všichni tvůrčí spirity, vy, my všichni tvoříme. Ať už někdo pěstuje kytičky nebo rybičky, nebo se stará o pejsky nebo o rodinu, nebo plete svetry, nebo maluje, a nebo dělá muziku, nebo přebírá hrách, všechno je to tvořivost, jo? A my máme nekonečný množství tvořivosti. Vemte si, fantazie naše a vaše nemá mezí. Ty meze, to je jenom to, co my akceptujeme jako meze. Co se rozhodneme, že jsou meze. Rozhodněme se být bez mezí, bez hranic. A to se budou dít divy. Už teď se dějou, už teď cítím tu vaši energii. Wow, krása, jo! Souhlasím. Ticho je taky dobrý. Musíme se naučit mít i ticho. Protože ticho k vám mluví. Protože my jsme zapomněli, že ticho existuje, proto je dobrý být v přírodě, teda kde je řev. Strašnej. Větry dujou, ptáci žvou, jak říká Jirka. Krávy buče, listí šumí. Všechno to tak, že ta příroda taky není úplně ticho. Jo. Úplně ticho, asi já nevím. Asi když jdete do té totální meditace a tam taky není ticho, protože začnou vyskakovat ty muziky. Ta krása a ta fantazie, ta to tvoří. Takže, ale někdy je dobrý se zastavit. Nenechte si ten okamžik vzít, ať už je to brzo ráno, nebo večer, nebo kdykoliv. Ať je to jenom do sebe. Třeba zavřete oči, anebo se dívejte na kytku, nebo na sluníčko. A buďte jenom sami sobě, protože vy jste sobě nejdůležitější. A pak jsou ty všichni ostatní a celý svět. Protože vy nesete takzvaně kůži na trh v téhle hře. Vy to musíte dokázat i za ty miláčky, i za ty ostatní. Ale vy prezentujete sami sebe. Nenechte se omezit ničím, protože to je všechno hra. To je takzvaně hra omezovací. Hra omezení, hra pseudozákonu. Spirit nemá zákony žádný, jenom spirituální. Neublížit nikomu. Jo? Jako svévolně. A udělat si radost navzájem a poznávat co nejvíc jeden druhýho a tvořit. Tvořit, jo. Už se těšíme na tvoření. Bude malovat do sněhu dneska, zítra. Znáte to? Křídla ve sněhu, ne? Můžete skočit do toho největšího kopce sněhu, pak která se z toho musíte vyprostit. To je nádhera, nádhera. Máme zimu na to, aby jsme si s ní hráli. Takže zítra budou sněhové hry, teda Jirka to vymýšlí, já taky a přátelé taky. Ty jsi vlastně šťastný člověk, a protože to, si to dovolíš. Poprvé, no to je velice zvláštní. To slyšíš poprvé v životě? No, mě to nikdy nenapadlo, že jsem šťastný člověk. Jako já na to myslím od samého začátku, co jsi dneska přišla. Právě, ale to mě úplně strašně teda lichotíte a těšíte, protože to mě nenapadlo, že už jsem šťastná teď. Protože my všichni, znáte to, jak je to, my všichni se snažíme se dostat do toho stavu, až úplně budeme šťastný. A to asi mám pocit v této planetě třídimenzionální úplně nejde. Protože kdyby jsme byli úplně šťastní, tak bychom se asi zastavili. A byli jsme v nehybnosti. A to můžeme v těch vyšších dimenzích, ale tady se všechno hejbe. Vibrace, jo, jak říkají kvantová nová věda, všechno je vibrace, vesmír, DNA. Je kvantová vlna, vibrace, proto můžeme ovlivnit své vlastní DNA. Jak mluvíme, jak myslíme, zvukem, barvou, tohle nádhernou barvou. Pacha, oh, tohle třeba, oh. Jo? A ta DNA na to čeká, až je začneme ovlivňovat. Ona nechce být na stole sekaný a šťouraný nějakýma pinzetama, jak oni to dělají. Chce někdo být opadovaný nějakýma nožima, tohle ta středověká medicína musí skončit. Protože jak mu jde něco vibračně. Tak to je všechno středověk, to ostatní. Jakože všechno jde vylečit vibračně, protože my jsme vibrace, těla jsou vibrace a všechno ve světě je základ vibrační. Když to pochopíme, tak se budou dít zázraky. Pro nás všechny a my to taky se snažíme denně pochopit. Nemyslíte si, že to je lehký, my se to snažíme taky chápat. Protože taky mě rozčiluje, že nemůžu pořád ještě projít zdí.
Přestože tam ten, to víte, že jo, narazila jsem plnou parou, protože jsem tomu věřila, že se to musí jednou podařit. To už jsme dělali jako děti, ne? Co ti pak dělali? Napravovali ti nos, narovnávali, jo? Jo, to mám naštěstí, já ho mám od narození už šišatej. Takže jako na mě to není vidět, když narazím do zdi. Takže já už mám předpřipravený. Takže už mám předpřipravený. Takže to mě jako nevadí, ale jako ještě strašně věcí se jako učit. A já si myslím, že to je akorát zbavování se toho, těch špatných předsudků, který máme vůči tělu a vůči svým vlastním schopnostem. Že dokud si myslíme, že nemůžeme lítat, tak nebudeme. Dokud si myslíme, že umřeme bez masa, tak umřeme. Dokud si myslíme, že stárneme, tak budeme. Dokud si budeme myslet, že musíme umřít, tak budeme. Protože my máme takovou moc všichni manifestovat to, co si myslíme. A ta celá hra těch avatarů, naše DNA, naše spirit, všechno je s náma v té hře. Chceš umřít? No tak umřeš, tak si tím projdi. OK, dobrý, líbilo, nuda, veď. No tak není to lepší jinak, jo? A takže my musíme se naučit nově věřit, nové věci, nové schopnosti. Teda musíme, nemusíme nic, ale můžeme. Musíme se zbavit slova musíme. To mi říká můj miláček. Neříkej furt musím. OK, tak můžu. Jo? Jako, a neříkej furt ale. Jo, to jde, ale. To je ta zátarasa. Mm-hmm. Ale. Ale je strašně negativní slovo. Jo, možná, že jo, ale. Ale, bum, nůž. Jo, ale, zátarasa. Takže my se pořád jako taky učíme. Jinak bychom tady nebyli. Mm-hmm. Jinak bychom asi dávno odletěli do jiných dimenzí. Stejně si myslím, že teda jsme tady přilítli úplně omylem z nějakých. Já si myslím, že jsme přeletěli z budoucnosti, protože já si nedovedu představit, že jsem šla tou minulostí. To mě úplně děsí si to představit. To jako nevím, proč bych měla jít tou minulostí, když mi to vůbec neláká. Co bylo v té minulosti, jo? No. Takže já mám pocit, že jsme přeletěli z budoucnosti, chci ověřit, jak je to teď a jak to pozitivně změnit. Jak už teď udělat ty zázraky, nečekat na tu takzvaně budoucnost. Jo, že jsme všichni jako cestovatelé časoprostorem. Protože to víme vnitřně a věříme tomu. Bua! Bua! Om! Jsi prostě šťastná, protože jsi vnitřně svobodná. No, ale vy jste taky, ty jsi taky šťastná, jak na tebe koukám, protože ty jsi taky vnitřně svobodná, září ti oči, svítíš stříbrná, namodřená, no není to krása, no to je radost. To všechno, ty svobodná. Pseudo nesvobody, to je akorát jako móda, oblek, momentální fashion, jo? Ty naše neschopnosti, ty momentální šaty, které oblíkáme, psychologicky, emocionálně, ty momentální móda na tomto světě, bejt takzvaně otrok, nesvobodnej, to jsou šaty, to je móda, která se mění. A to velice rychle. A měníme ji my všichni. Protože už to máme za sebou, tyhle ty staré hadry. Je potřeba nový oblečení, psychologicky, emocionální, fyzický. Ty máš nějaký svůj image, blablabla. Chceš něco do budoucna změnit? Něco radikálně změnit? Máš nějakou tvořivou představu, jak by se třeba chtěla vyvat ještě jinak? Nebo chovat se ještě jinak? Chceme zrušit budoucnost i minulost. Jako ve smyslu, že to jsou všechno pomůcky. Že to jsou všechno pomůcky. Že je potřeba myslet teď a tady. Mm-hmm. To znamená teď a tady, v tom okamžiku naučit se oceňovat okamžik teď a tady, tam je věčnost. Mm-hmm. Neodkládat to v budoucnosti až, anebo v minulosti už, jo? To jsou pomůcky, které už nepotřebujeme. Mm-hmm. Naučit se žít nad časem a nad prostorem, to se učíme v tomto okamžiku, ten okamžik je natáhnutelný do nekonečna. Ten čas, ten si děláme my sami, svýma omezenostma a svýma umělejma zákonama, které jsme si tady naházeli na tu planetu a do tyhle ty třetí dimenze. Takže já se chci naučit v té nekonečnosti žít, jak v tom avatáru a spolu ostatních miláčkama v avatárech, aby jsme to pochopili a žili v té přítomnosti plně. Zkuste si to. A to není lehký. Za minutu vám začnou lítat hlavou, co bude na oběd, knedlíky nebo uzený, nebo co, nebo co jsem to zase včera vyvedl. A jo, a je to strašně těžký zůstat teď a tady. To je. Čejtět. Třeba dejchat, třeba si udělat jenom dechání.
vydechovat a soustředit se na dechání, aby jsme se uzemnili, takzvaně ukotvili v tom okamžiku teď. Třeba se soustředit jenom na to dechání, tedy taky lineární, teď, tady, tam, ale v tu chvíli je to teď. A tohle, když se naučíme, tak nás nic nezastaví. Pochopíme tu absolutní pránu, absolutní sílu, kterou máme v sobě, která je teď a tady. Ne zítra, někdy, za 10 let, za 20, za 100, až někdy a do kurzu. Teď. A taky v tom okamžiku teď musíme pochopit, že teď můžeme změnit všechno. Teď můžeme. To se musíme naučit, já se to musím naučit. A asi taky. Teď můžeme změnit třeba vzhled těla. Nebo časoprostor. Jo, to máme takové věci naučení. A to nebude ani v budoucnosti, ani v minulosti, co se musíme naučit. Teď. To je ten okamžik teď a tady. A co si myslím, že teda to zajímá teď mě. Teď a tady. To zajímá mě a to chci zvládnout. To by nás mělo zajímat všechny, myslím. No bylo by to fajn, to by byla nová hra. A to by se děly věci. Protože najednou by se spontánně probudili jako schopnosti, že jo. Znáte to, jako když se vám probudí schopnost levitace, vy nevíte, co s tím. Jste neměli jako malé děti? A co s tím děláš, že se v tobě probudí levitace? Je to, jsem nějako malá holka, to naštěstí přešlo, protože jsem nevěděla, co s tím. Maminka říkala, že jsem jak balónek nafukovací, že mě budou muset přivazovat, ale já mám pocit, že to bylo v rodině. Že to jsou takové moci, které my všichni máme. To je jenom kousek. Ale možná, že to byl jenom pocit. Možná, že to byla jenom iluze. Ale to je ten pocit těch motýlů, toho lítání, těch ptáků, těch andělů, který máme všichni v sobě. Ta neomezená možnost lítání a nebejt přivázaný a přilepený na zemi, na židli a na postel. A jako děti možná k tomu máme blíž, protože to nás neomezuje tolik zákazů a nemůžeš, nejde, nelze, zákaz, že jo. Takže prostě spousta dětí má spoustu schopností, které jsme zapomněli nebo nám byly vyklučeny z hlavy. Nevymýšlej si, blabos, co si vymýšlíš, nefantazíruj, že jo, znáte to, že jo. Celý ten systém nás chce hodit do toho, že jsme nějaká fyzická hmota, která se potácí tím fyzickým světem. A ono je to všechno jinak, že jo. Kde ta hmota sice ty doktoři furt operují na těch fyzických hmotách, a ono je to všechno vibrace. A najednou nějaký ruský vědec přijde a vibrací zvuku změní žabičku v chameleona, že jo? Nebo žabičku, já nevím, mloka. A může změnit tím pádem i vás v žirafu, že jo? Teda kdyby to jako nějaké ten zvuk. Mě asi nepoznali. A mě bych se domů jenom. A nebo vy sama se změníte v něco jiného tím zvukem. Ale já jenom říkám, že v těch DNA máme všecko, co kdy na Zemi bylo a ve vesmíru. A já mám pocit, že tam máme všechny naše předky a zadky, nebo jak to, jako všechno, co bylo a bude, protože naše DNA je nadčasené nad prostorem, jak říká věda, že dokonce, i když to DNA odstraní z toho zkoumání, tak tam zůstane obtisk, neboli hologram toho DNA a ten furt funguje a oni ho nemůžou vyeliminovat. Takže ta DNA funguje potom etericky, nebo holograficky, protože to není závisí na těch fyzických částici, protože ty fyzické částice sami o sobě jsou buď hmota, nebo vlnění. My taky. Takhle asi prostě. To je ta doba ty kvantové vědy, do které se znova dostáváme po mnoha tisíce letech od doby vedik literatury, kdy to bylo všechno popsáno ve starých Mahabharátách, vedické literatuře, kterou jsme se učili na školách, že jo, mysleli jsme si, že to jsou nějaké pohádky. A dneska vědci zjišťují, že tam je naprosto perfektně popsaná věda a technologie nový doby, kterou jsme ještě nedospěli. Takže my se nemusíme učit z minulosti, ale můžeme na to napojit a otevřít ty všechny schopnosti, které musíme všichni v sobě mít. Těch 95% mozku. Toho mozku nenastartovaného a našich DNA. Ty popelnice, podle vědců, ten junk, vyleštit, vyndat to všechno ven a nastartovat. Ty třetí oka, že jo, no. Vidět, co tím se ho teda malujem. No, protože tak nějak jako to musíme všechno očistit, to tělo, že jo, pituitary pineal gland, který máme všichni v jedech od toho fluoridu a já nevím od čeho, od těch jako, jo, skalcinovatění, jako to si musíme očistit, ale to je taky jenom myšlenka. Když věříme, že jsme otrávení, to je taky myšlenka.
takhle třeba pan Emoto, který už teda odešel ze světa, nevím, jestli dobrovolně, tak on jako dokázal, že můžeme ovlivnit vodu. No už hodně lidí štval, máš pravdu. Že můžeme ovlivnit vodu myšlenkama, že jo? Tak on dokázal zmrazit, třeba dál do, tady třeba řekl láska, láska. Takže řekl, nebudu to říkat, a nějaká hádka, jo, řeknu to, hádka. A teďka ty vody zmrazil do molekul a oni ukázali obrazec. Ta láska ukázala nádhernou harmonii a ta hádka, to bylo jak rozbitý, jak uprvu po bojišti. Jo? Čili on ukázal, že my opravdu zvukem slovy ovlivňujeme doslova jako elementy. Jo? A on taky začal třeba takhle čistit tu radioaktivitu z té vody. A jako třeba ty nové generace, nebo ty, nevím, jestli jsou nový, nebo jaký ten, ale ti, co to začínají chápat, začnou dávat lásku té vodě. Třeba a ta voda se začne pročisťovat, přestože je radioaktivní. A on dělal pokusy, že oni odradioaktivňovali tu zasaženou vodu. Nevím, jak se dostali daleko, protože on už bohužel není na světě. Ale doufám, že pokračují jiní a my to můžeme dělat taky. Každé jídlo, co pijeme, a tedy nápoj, co pijeme a jíme, my můžeme dát vibrace lásky. Dřív tomu dělali, že to požehnali, že jo, nebo tak. Vibrace lásky a harmonie a ono se to změní. Protože kolikrát jíme jídlo z nějakých jídelen nebo koupený a my nevíme, jestli pan kuchař měl na někoho stek. Jo, a on to potom dá do toho jídla nebo do toho pití. Ne, že bych chtěl, ale to jídlo to vsákne do sebe, že jo. Proto si říkala moje babička vždycky, že se musí vařit s láskou. Jo, a s harmonií, a že když někdo byl rozčilený, tak ho vyhnal z kuchyně. Že jí kazí jídlo a koláče. Kazíš mi koláče, jdi preč, jdi se vyštěkat na zahradu, jo? Moje babička. A to byla taková ta lidová moudrost. A maminka to dělala taky, jo? Takže my už jsme nějak od malička věděli, že musíme dávat pozor, co jíme a co pijeme, že to musí být nabitý láskou. Tak když to budeme dělat, tak se zlepšíme cokoliv, co jíme a pijeme. A možná se dostaneme i za ten problém, jestli to je teda veganský nebo masožravecký. To trošičku předimenzovávám i sebe, jo? Protože já neříkám, že chci, aby lidé byli masožravecký, ale to jenom z toho důvodu, že prostě mě hrozně trápí nás vegany, že musí se zabíjet tolik množství bytostí. Jenom kvůli tomu, aby někdo měl maso nebo večeři na talíři, jo? Takže to nás moc trápí, ale druhou si říkám, že všichni jsou nesmrtelní. A ty zvířátka taky v podstatě jdou zase do nových jako manifestací. Takže si to nacvičujeme tak, ale musíme ty vibrace zvednout do vyšších dimenzí. A nebudeme mít problém s tímhletím. Říká se, že na planetě kdysi žil lev míru minulně s ovečkou a nikdo nebyl nucený jíst druhýho tvora. Že to celé jako spadlo vibračně dolů. A lidé, že prý žili jenom ze vzduchu. No jistě. Jako jenom, že jo, s tím, a že byli jako poloprůsvitní a byli to, no tak jsme se dostali teda sem, že jo. No, s knedlíkama a ze všem. A jsme se to zažili. Od vzduchu ke knedlíkům. Od vzduchu ke knedlíkům a ke frgálu. No a tak teď to musíme... Ty rytíš se všerali z hlavy, no, to se nás pobavilo. Já jsem to měla jako klobouk, že jo, jsem si dala ten frgál teda. Jako střechu klobouku v jiném televizním programu. No, protože tam neměli žádné občerstvení. Tady jsme za hodinu skončili ten program. Já tam měla ještě na tyčkách nastrkaný takový koláčky. Tak se na mě vrhli jak na obloženou mísu všichni. A všechno mi to snědli. V české televizi, no. Všechno mi to snědli. Jako teda už se to nefilmovalo. Ale dělo se to pocit, že to by bylo docela zajímavé, kdyby se to filmovalo. Ale snědli mi i to všecko, co jsem to měla na hlavě. Takže to už asi naposledy, co mám jídlo na hlavě. To jako už se neodvážím, já tady nevím, jak to ta Lady Gaga dělala, že byla ovládá masem, to velice riskovala. To tento masožravecký národ nemusela dojít na konec tramvaje. Jako nemusela dojít, mohla být něčí řízek, že jo. Ale jako teda byla ovládá masem. To bych se teda radši oblala do kytiček, protože ne je moc lidí kytičky, že jo. Takže já teda radši se oblím do kytiček. Ale každý si musí vyzkoušet to, co chce. Jako ta svoboda je úžasná. Úžasný, že se někdo zkusí teda. Takže prostě zkuste, co můžete. Experimentujme a držíme harmonii, aby jsme neubližovali přitom někomu jinému.
ani fyzicky, ani emocionálně. Jestli to někoho teda prosím mám vzvadí, že jsem modrá a počmáraná, tak to klidně vypněte a už jděte počmáraní, už je pozdě. Už je pozdě. Tak se dejte prostě kafičko, čajíček, pohodu, usmějte se a myslete si, že to je jenom radost. To je jenom iluze nás všech, kterou manifestujeme. Že to je krása, láska, štěstí, co je v nás všech, který manifestujeme ve všech podobách. Ve vašem svetru, ve vašem tričku, ve vašem zimníku, ve vaší krásné halence, ve vás všech. Ria, já jsem moc ráda, že jsem tě poznala osobně, jsem tě mohla poznat osobně. Já taky, a že se mi potvrdilo to, co jsem si vždycky o tebe myslela, že jsi ve skrytu duše velmi hodná holka. Je taky. Je žena, bytost. Au. Mikrofon bude bolet. Mikrofon. A bude. Já jsem chtěla předat. Co mám? Já tam mám ten mikrofon. Jo? No. Já jsem chtěla jenom předat. Dáš mi tu masku? No právě. Chceš mi dát až po natáčení, aby ti ještě slyšeli toho mikropultu? Jo, jo, furt mluvím. Tak jo, tak pardon. Prostě jsem ráda, že jsme tě mohli poznat. I tak, jak si ty mám ještě svůj, no. Aby se to nedablovalo, jak si ty sama vnitru. A no to, jak jsme vnitru, to je stejně nejkrásnější. Vy jste tak nádherný vnitru. Že jsi na sebe vzala velmi těžký úkol. To je těžký, jo. Moc těžký. Probourat ty naše bloky. Víš, co to je za těžký? No tak vás teda to bylo hrozně rychle. No je dobře, ale... Jakože jsem přinesla ten sprej a nechala jste se, nechala si se na stříbrnět a na modra. To bylo tak rychle, až jsem teda... Trošku, já klaním, trošku. Až se klaním, jak to bylo úžasný. To ne, já se klaním tobě. To, tak se budeme klanit. Mě to taky hrozně těší. Že jsi tak úžasná, tak otevřená a tak ochotná zkusit nové věci, jako třeba mě a já jsem se tebe. A to je úplně úžasný, jo. A proto si zasloužíš tuhletu, jak se to vydává? A můžeme si tady ve studiu nechat, nech se teda mikropon. No to je můžeme vaše. Si tady ve studiu no nechat jasně, na památku. To je, no, to je vaše už je teda rozervaná trošku, protože ty stužky mi z toho nějak, ježišmarja, shit. Tak pardon. Hele, zapíchni se to do prsou, já kam se to bude. Já to tady mám zapíchnutý právě. Já to mám právě zapíchnutý. Aha. Já ti to zapíchnu, jo. Aha. On totiž to je na magnet, víš. Jo, my jsme totiž taky magnetické, když si no uvědomíte, my jsme magnetické bytosti. A obzvlášť ty, hele. No vy ne, ty taky. Tak ne, tohle počkej, je ta šňůra z té masky. Ale vážně, že si prostě neužitelná žena. To tohle musím říct, tak jak masky. To je. Dobře. To mi takhle zůstalo. Hele, takže to... A ještě ti něco musím říct, já ti to řeknu před ostatníma, protože aha. Ty si to zasloužíš. Já se vůbec nedivím, že lidi, co jsou v té blízkosti, tě milujou. Mě že milujou, teda kromě miláčka, teda to nevím, teda. A těch mužů okolo teda 99% lidí na mě křičí, řve, že jsme šílený, ale já chápu, že mají problém se slovem šílená. A že prakticky teda, jestli spirity šílený, tak neurážejme naše vlastní spirity, protože v tom případě jsme šílený všichni. Protože jestli šílenost je to, že jsme svobodní, tak je to teda vesmír šílenců, mějme radost. Hmm. Buďte šílený, buďte svobodní, protože to je radost. Jo, tak jsem tady udělala radost dneska všem. Já vám doufám, taky že děkuju. Sobě. Ano, že já mám radost. Máš dobrý pocit. Je mi dobře, bejt modrá s váma a je mi dobře cítit ty vaše vibrace, já se v tom úplně koupu. Protože já je cítím a vy je musíte cítit taky. A vy, diváci, taky. A my cítíme vaše. Já to úplně cítím, jak je to nádherný moře barevných, krásných vibrací. A já vám za to děkuju. My tobě taky. Děkuji moc. Tak holka, mě se co nejlíp. No ty taky. A pokračuj, jo. Teď a tady. A máš tady ještě hodně práce s námi. Máme práci. No to máš. Na sobě největší teda, na sobě největší. Děkujeme. Taky děkujeme.